hráčem zápasu dnes zvolen Jan Chramosta. Honzo, vy jste se sice gólově prosadil, ale mohlo to přijít už dřív v prvním poločase. Proč z toho nebyl gól? Tak protože jsem na to nedošáhl. No bohužel Sejkit se to tam snažil nějak naslepo dostat, ale ten balón mě minul a obránce za mnou, to podařilo se mu to odklidit vedle brány, no bohužel. Měl vám tedy možná přehrávat dřív? No já jsem, o počasí jsme se o tom bavili, říkal, že to měl zavřený, jo. Bohužel, no tam to jako kdyby mě trefil aspoň do prsu nebo něco, ale bohužel ten balón šel mimo mě, takže s tím moc nešlo nic dělat. Pak už se toho konečně povedlo, ceníte si gólu o to víc, že je v podještěckém derby? To jo, a hlavně taky, protože byl hlavou, protože mi hodně předhazováno, že bude procentuální úspěšnost gólu hlavou je malá, tak dneska v pravou chvíli si myslím, že se mi to podařilo, protože prohrát nebo remízovat v tomhle zápase vzhledem té sezóně si myslím, že je hodně důležitý. Dnes to možná více letalo vzduchem i kvůli tomu terénu, jak moc vám komplikoval hru? Bohužel, no, ale nemůžeme se zlobit, trávníkáři tady dělají maximum, si myslím, celý týden tady zase pršelo, takže pro oba týmy hodně náročný, no, ten balon, kontrola toho balonu si myslím, že nám úplně nevyhovuje, ale nedá se s tím nic dělat, pro oba týmy stejný a myslím si, že i ta remíza, bylo to nahoru dolů, taková zasloužená si. Nakoplo vás dnes psychicky, když jste zjistili, že druhý gól soupeře neplatí? Jo, jednoznačně, protože to trošku mi zatrnulo, ale věřil jsem, že jsem ten souboj dobře viděl, že by se měl odpískat faul, což se potvrdilo a vzhledem k tomu vývoji zápasu to pro nás bylo důležité. Děkuju a gratuluju. Děkuju, mějte se.